Laser Game. Hra pro všechny generace, v které si užijete moře zábavy. Před začátkem hry si každý z hráčů oblékne vestu. Ta má senzory na ramenou, břiše a zádech. Cílem hry je strefit soupeře. Když soupeře trefíte, tak on zhasne, 5 vteřin je zhaslý a potom se dosvítí dál. Takže během hry nikdo neumírá, hraje se to na body, na skóre. V té základní hře získáváte body opravdu za to, že zasáhnete soupeře. K tomu, abyste mohli hrát Laser Game, nemusíte mít žádné speciální znalosti ani schopnosti. Vše vám totiž na začátku personál dopodrobna vysvětlí. Hra trvá vždycky 12 minut čistého času. U nás může hrát maximálně 16 hráčů, protože máme 16 vest. Dokonce u nás hrají občas i vozíčkáři, takže je to opravdu plně pro každého. Lidi všech věkových variant, děti. Pro hráče je Laser Game adrenalinovým zážitkem, se spoustou napětí, ale i velkou fyzickou aktivitou. Někomu se to nezdá, ale těch 12 minut úplně bohatě stačí, že celých 12 minut se běhá. On je to neskutečný adrenalin. A či se to může zdát, že to je jakoby zábavný, že to je pro děti, ale ono to vůbec není. Je to hrozně rychlý, je to hrozně impulzivní, člověk cítí takový lehký nával toho adrenalinu. A dobrý na tom je, že vlastně to třeba není tak agresivní jako paintball. Je dobrý běhat, musím říct, že je lepší než stát. Je dobrý mít nějakou fyzičku, protože určitě se zbudíte. A pak mířit, no. Mířit a trošku možná předvídat, všímat si, kde jsou lidi. Laser Game je perfektní pro firemní nebo dětské party, školy, ale třeba i partu kamarádů, co hledá dobrou zábavu. V aréně můžete vyzkoušet více než 10 typů her. Ty jsou jak pro začátečníky, tak i pokročilé. V Deadmatchi to je u nás nejčastěji hraná hra, to znamená, že hrajou týmy proti sobě, tak vyhlašujeme nejlepšího hráče, hráče, který byl nejpřesnější, hráče, který vystřelil nejvíce nábojů, což je taková možná anticena. Potom v těch výsledcích můžete najít, kdo koho kolikrát trefil. Což může být zajímavé třeba pro páry nebo pro team buildingy, když šéf zjistí, kdo ho kolikrát zastřelil. Arénu Laser Fun naleznete ve Vysočanech, naproti obchodnímu domu Harfa. Otevřeno má každý den, a to do pozdních večerních hodin.